Základní otázka, co děláme v nadačním fondu. Rušíme absurdní zdražování ceny vody, trváme na legislativním zakotvení práva lidí na vodu v ústavě, odhalujeme protiprávní praktiky politiku při privatizaci vodáren nebo zisku z vodáren a vracíme vodu zpět do správy vodáren v rukou města obcí. Pověz mi pravdu o vodě a proč ní čas plyne jako voda. Proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.